Hned několik nových výstav začalo v posledním měsíci letošního roku v Severočeské galerii výtvarného umění v Litoměřicích. Návštěvníci si zde mohou prohlédnout například expozici Kranach a severozápadní Čechy, která mapuje dílo Lukase Kranacha staršího a jeho nástupců. Lukas Kranach byl renesanční malíř, který v 16. století vytvořil desítky nástěnných maleb, oltářních nástavců i epitafů. Řada z nich je dodnes konotem sbírek galerie a muzea litoměřické diecéze. Výstavu Severočeská galerie výtvarného umění připravila ve spolupráci s Pražskou národní galerií. V expozici najdete i díla Kranachových nástupců. Tyto obrazy litoměřická veřejnost uvidí vůbec poprvé. Další nově zahájenou výstavou v Severočeské galerii je expozice nazvaná Na rozhraní času. Litoměřický biskup Emanuel Arnošt z Valdštejna. Emanuel Arnošt z Valdštejna, od jeho jmenování litoměřickým biskupem letos uplynulo 260 let. Proslul mimo jiné také jako sběratel knih a obrazů. Jako jeden z prvních milovníků umění ve střední Evropě se systematicky zajímal o práce severské pozdní gotiky. Shromáždil jedinečnou knihovnu a vytvořil numismatickou sbírku. Výstavy Kranach a severozápadní Čechy a Na rozhraní času budou v galerii k vidění až do 8. března příštího roku.